Jsme v krásném, inspirativním, historickém prostředí coworkingového centra ve Sněmovní 7, což mi přijde, to je dokonalý prostor. Tady takhle z okna se můžu dívat na Senát. To je krásné místo, kde si můžeme povídat o vzniku Československa. Začíná třetí díl. Já se omlouvám, já tomu tak říkám, Stehlíkovy školy historie, nejen pro politiky. Takže vznik Československa. To je krásné téma, které se během století zpracovalo vlastně svým způsobem tolikrát a každý si ho uzmul po svém. Protože ta základní otázka je, co to vlastně vzniká. Co je ten stát? No, tak naše země, tečka. Naše co nad tím vymýšlíte? To jsme my. Naše, my. Jo. Čí země? Moja. Základ Československa je v podstatě, úplně kdybychom šli na to, co si představovali čeští politici v Praze, když to tady vyhlašují, poté přijímají první zákony, poté volí Masaryka prezidentem, tak je to česká státnost, která se teda zrovna jmenuje Československo. Když to takhle úplně zeškaredím, protože primární je v tom ten český národ, česká politika, která našla díky Masarykovi a v zahraničí koncept, aby bylo možné namalovat na mapu světa český stát, jenom ho nazvalo Československo. A tohle teda hodně jako břitké tvrzení. No, schválně na začátek. No, protože podstata toho státu se potom začala projevovat tímhle způsobem. Způsob, jakým se staví parlament. To revoluční národní shromáždění má české strany a jeden slovenský klub. Češi si myslí pořád sami na sebe na začátku. Češi si myslí z podstaty, že ten stát je jejich. A chovají se tak skoro 20 let, ono se to samozřejmě musí proměňovat během těch 20 let. Ale pak už je ta otázka zase zpátky, co to vlastně vzniklo. Vznikl stát, který, kdybych měl použít jinou břitkou charakteristiku, se vymezil proti Rakousku-Uhersku, nebo spíše opět proti Rakousku z hlediska Čechů a proti Uhersku z hlediska Slováků. To je důležité, oproti Maďarům. Ale vlastně vzniklo malé Rakousko-Uhersko. Protože z hlediska národů jsme si moc nepomohli. Malý žalaříček národečku. Národů. Ale a teď říct o Československu, že byl žalář národů, když tam to byl. No to je vlastně něco neskutečného. Základ toho státu je česká politika, ano, která v podstatě se stává hegemonem pro rozhodování v tom státě. To je jeden moment. A druhý moment, ten stát je multinárodnostní. Prostě Češi, Němci, Slováci, Rusíni, Poláci, Ukrajinci, Židé, Maďaři. To jsou prostě jenom další národy malého Rakousko-Uherska, jenom nazývaného Československa. A vlastně o to potom později opírá retoriku Hitler a potom vlastně, když se oklešťuje republika, tak analogicky u nás se zabírají Sudety, ale na Slovensku Maďaři zabírají velké části, obzvlášť jižního a východního Slovenska. To je pravda. Teď seš u momentu, který je jako další, který já jsem přeskočil dopředu. Abychom mohli rozvíjet v podstatě ten pohled na to, co to vzniklo, tak to něco má své hranice. A vznik těch hranic je samozřejmě taky naprosto jako velmi hezkým ilustračním příkladem, jak se díváme my, Češi, na ten stát. Protože už Masaryk, a samozřejmě všichni souhlasili v rámci českých politiků, konstatoval, že z hlediska českých hranic toho Československa musí jít o historické hranice koruny české, když to řeknu zjednodušeně. No. To znamená, byl uplatňován hodně ten historický státní princip. Toto byly Čechy vždycky, království české, markrabství moravské, a je to naše, fajn, ale ty neuplatníš stejný princip na Slovensko, protože žádné neexistuje. Mm-hmm. To jsou Horní Uhry. To jsou župy Horních Uher, které přinejmenším mají severní hranici, to se řeší do Haliče, ještě tehdy nebylo Polsko, před rokem 18, ale co s jihem? Ale teď se hodně Slováků zlobí, řekl bych, ale se na nás dívají. Já myslím, že se nemůžou zlobit. Slováci zvládli úžasně etablovat svůj národ až do dnešního státu, jenom to prostě trvalo prostě jinou dobu, to prostě je realita. Ale ve své době, tady je prostě Feldvidek, tady jsou prostě Horní Uhry v realitě. A když se malují hranice, tak se to řeší na několikrát. Hoďa jedná Budapešti, ještě je kritizován Benešem. Řeší se hranice Dunaje, řeší se Žitný ostrov Bratislavě, řeší se pod Košicemi východní Slovensko a tak dál. A v podstatě tam se použije samozřejmě ekonomický argument, potřebujeme řeku, potřebujeme bezpečnostně, železnici, zase bohumínská železnice, pozor na sever a na Těšínsko. Takže vlastně ta republika velmi těžko skládá svoje hranice a kombinuje několik principů. Já to říkám zase svým studentům v takové legraci. Vezměte si, kdyby se použilo dva základní argumenty. Historické státní právo, to znamená, hranice budou podle toho, jak byly v historii, anebo takzvané Wilsonovo právo národu na sebeurčení. My jako národ máme právo se sebeurčit, to byl velmi silný moment.
v tomto případě jako národ teda Čechoslováci, kteří nikdy neexistovali. Tam, ta odbočka, kde se to vůbec v dějinách vzalo, každý národ má právo na sebe určení. Dá se to dostopovat? To je myšlenka první války velmi silně. Wilson s tím přijde jako americký prezident a je to taková liberální americká politika. On nedefinuje, že každý národ má právo na stát, ale na nějakou míru, buď autonomie, na ten pojem sebeurčení je velmi gumový. On se dá prostě brát od federace, autonomie, až po samostatný stát. Ale teď tady máš dva principy. Historický, máme historické hranice Čech, ty jsou jasný. A přirozenoprávní, potřebujeme, aby národ měl svoje území. Ale teď si vem, kdybys ty principy otočil a řekl Němcům, že mají právo na sebeurčení. A tak, oni by si šáhli k nám. No, a čeští Němci by šli do Němec. Takže by to nefungovalo. A otoč to ještě v uhrách a řekni, že budou fungovat ty historické hranice. No a Budapešť řekne, jasně, svatoštěpánská koruna má svoje hranice. A jsme v klidu. Takže tady jsi v situaci, kdy platí takový bonmot Petra Pitharta, který říkal, na prezidentské standardě nemá být pravda vítězí. Tam je špatná interpunkce, znamenko. Tam je pravda vítězi. A v daný moment prostě jsme blízko velmocí a rozhodují nám ku prospěchu. To znamená, ty hranice jsou postaveny tak, jak z velké části Československo chce. To ale neznamená, že ty sousedi nebudou do budoucna naštvaný, když to úplně zjednoduším. Mimo jiné ty Uhry používám schválně jako s velkým akcentem. Protože třeba když se díváme na aktivity československé rozvědky za první republiky, tak v první fázi republiky, prvních 10 let, 8 let, nebudu takhle přesný, se koncentrují na Slovensko a na Uhry. Protože větší strach byl z toho, že se Maďaři vrátí na Slovensko, než z toho, že to slabé Německo se slabým Rakouskem něco udělá. Zatížené to znamená, s přísnými poválečními. My se bojíme více to, že přijdeme v podstatě o kus Slovenska. Je tam i válka bezprostředně, jako po první válce je tam prostě jako dobývání vlastně ještě toho území. Čili to je koncept, který je velmi složitý v tom, že vlastně tady česká politika prosadí nějaký koncept samostatné státnosti spojením se Slováky. To je jeden moment. Druhý moment, vzniká malé Rakousko-Uhersko a do budoucna bude národnostní politika jedním z určujících faktorů, kudy dál. Třetí moment jsou samotné hranice, kdy my s Maďary válčíme v podstatě o jižní hranici, s Poláky válčíme o Těšínsko. Němci nebudou dlouhodobě nebo Rakušané spokojení. A pak máme ještě Podkarpatskou Rus, kde máme společnou hranici dokonce s Rumunskem. Ale když to potom sečteš, jo, tak jako se to usadí, ten prach poválečný, tak kdybych byl opět zjednodušující a kolegové mě nebudou mít rádi, že jsem moc zjednodušující, tak my nemáme souseda, který by nás měl rád. Protože každému jsme něco sebrali. Každému jsme něco sebrali, anebo má pocit, že jeho obyvatelé žijí u nás. To není jednoduchá pozice. Já to řeknu moderně, to do začátku nemáme pěknou karmu. To možná nemáme, ale máme jednu z nejlepších karm, nebo jak říct plurál, v tom systému, který Masaryk, Švehla a další prosazují, a to je demokratický charakter té republiky. To je v podstatě taková marka, by se řeklo, taková značka a takové pozitivum našich dějin, kdy ta česká společnost je vysoce demokratizační, má své zkušenosti s parlamentarismem i z předchozího období, velmi se snaží zavádět občanský princip, to jsou pozitiva. Jen si troufnu podotknout, že to a automaticky neznamená, že by všichni tehdejší politici byli hodní, slušní, poctiví a řídili se těmi demokratickými principy. To ne. Ale máme to jako pravidla hry. Pravidla hry máme, ale už za těmi pravidly se samozřejmě odehrává úplně to samé, co známe dnes a co známe pořád v jakémkoliv demokratickém principu. A to si myslím je strašně cenné a fakt prosím, poslouchejme všichni pozorně. Prostě první republika je z hlediska občanů naštvaná na korupci. Je naštvaná na politikaření, je naštvaná na floskule, za kterými se skrývají osobní zájmy, na to, že v parlamentní lavici se agrárník škrtí se sociální demokratem, aby si v zápětí vyměnili zbytkové statky. To všecko už tady bylo, to je prostě věc, která samozřejmě způsobuje frustraci z té společnosti. Velký rozdíl proti tomu, jak ta společnost první republiky cítí, kromě toho velmi silného nacionálního pozitivního momentu těch Čechů, že máme svůj stát. Velký rozdíl proti dnešku. My už nemáme, na druhou stranu, my nemáme tak velké pocity, že máme svoje Česko, ale že jsme fakt jako hrdí. Teď to naopak je moderní, teď na to hodně nadává. To zmizelo. To. Ale to, co překryl ten komunismus velmi negativně, že my se tím vlastně moc nezabýváme, byla úplně jiná sociální situace. Pokud na přelomu 20. a 30. let je 900 tisíc nezaměstnaných, násob to členy rodin, to je opravdu naprosto mimořádná sociální situace krachu, který samozřejmě ovlivňoval všednodenní vnímání těch lidí. A to je další charakter republiky. My ji vnímáme přes Adinu Mandlovou,
Kurty, Baťu a rozsvícená světla Václaváku, Lucerna Bar. Ale tam v podstatě lidé kolem Prahy žijí téměř jako někde v jeskyních místech, nezaměstnaní stojí fronty na almuženky a podobně. A je to něco, co už my dneska vůbec nedokážeme pochopit, jak to ty lidi přenastavovalo. Já jenom pro zajímavost podotknu, jak jsi říkal, že žijí v jeskyních místech. To není zas takový bonmot, protože skutečně pár kilometrů od Prahy na Kokořínsku se dají skutečně do dneška najít místnosti vytesané do skály. Prostě to byla sociální realita, kterou jsme opustili v té naší paměti. My to bereme tak, že to je ten zlatý věk, mimo jiné první republika, protože už 47. rok, potom v 60. letech, pak před pár lety se dělali průzkumy, jak vnímáme dějiny. Uh-huh. Jo, jak vnímáme husitství Karla IV. První republika se velmi rychle po válce, po druhé, vyšvihne mezi první 3 až 5 a dneska se drží velmi vysoko, že doba Karla IV. A Masaryka jsou vnímány jako ty zlaté věky. A to tak si myslím má velká spousta lidí. V podstatě to tak je... jako funguje. Pod tím vším jsou samozřejmě problémy té doby. Ale pokud chceme projet to Československo skrze to století, tak za mě je velmi důležitý vztah těch národů uvnitř toho státu. Mluvili jsme o politice. Když si vezmeš, že v parlamentě sedí česká levice a pravice, myslím, socany, agrárníky a další, a dokážou se domluvit, protože ten spojovník jsou, že jsou Češi, aby je ostatní nepřehlasovali, tak ten národní princip je silnější než ten politický. Ty rudo-zelené koalice, to se učí studenti na gymnáziu, byla rudo-zelená koalice, co to znamená? Znamená to, že pravice z levicí si podali ruce, protože byly české, aby prosadili české národní zájmy. Teď mi hlavou běží odkazy na první díl tohoto seriálu, Významy slov, co je nacionalismus, co je národ. Kdo chcete doplnit, skočte si a pusťte si první díl. Jo, to jsou prostě věci, kdy my to bereme jako automaticky nějaký pojem, ale to, že se schází takzvaná pětka, no to jsou šéfové 5 českých stran, kteří se předem dohadují, co prosadí, co neprosadí, aby nebyli přehlasováni prostě tady Němci, tady Maďary, tady Poláky, tady Slováky. Nehledě na to, že Slováci se velmi brzy vymezí z velké části proti té české politice, ne proti republice. To zase nezaměňujeme ty pojmy, by třeba příběh Andreje Hlinky je jako svérázná záležitost, kdy je to muž, který ještě v říjnu 18 řekne, 1000ročné manželstvo s Maďarmi se ně podarilo, musíme se rozjíst a jdeme z Čechy. Aby za půl roku poté jel do Paříže na falešný polský pas a vyjednával autonomii pro Slováky. A když se vrátí, tak ho republika zavře na Mírov pro jistotu na chviličku, než získá poslanecký mandát. Takže jaký asi musí mít vztah s tou republikou. Ale Slováci se cítí vlastně jistým způsobem vlastně potlačení v tom československém kontextu. A je to velmi složitý vztah, který jde skrze potom celé to století. Starší bratr, mladší bratr, vy jste nás vlastně obsazovali svými úředníky, řeknou Slováci. Češi řeknou, my jsme to museli obsadit, protože vy jste neměli svoje lidi. Složité. Já teď přemýšlím v čase, no my se k tomu asi dostaneme, kdy opravdu Slováci poprvé získali to federativní rozdělení a jakoby to zrovnoprávnění z hlediska úřadu, to bylo až dost pozdě. No reálně se federace schvaluje v roce 1968 na podzim. To je skoro jediný výsledek 68. je federace. Do té doby tady máš vlastně buď rozpady států v 39. a nebo centralizační systém, samozřejmě nějak jako pochroumaný po válce, ale celou tu dobu je ta Praha tím zásadním jako centrálním místem, kdy neexistuje federace. Uhum. A zjednodušeně řečeno, pokud Češi svými učiteli, celníky, vojáky obsadí Slovensko v letech 18 až 20, ti lidé tam začnou budovat kariéry, ti Češi. Jenomže po 10 letech ti vyroste generace Slováků, kteří mají školy a kteří mají ambice. Stále legitimní. Úplně legitimní. Jenomže ty máš před sebou neřešitelnou věc. Ty nepozadíš toho úředníka českého po 10 letech, kdy je okresním školním inspektorem na vlak. A nepošleš ho do Čech, protože pro něj nemáš to místo okresního školního inspektora. Přichází problémy. A máš tady tlak sociální, kdy Slováci řeknou, toto je Slovensko. To bychom byli my, byť na těch jako úradoch. A Češi řeknou, ne, my tady máme kariéru 10 let, přece se nebudeme vracet. A teď to na sebe naráží. A v podstatě se to láme do toho nacionalismu. Ale může to mít tenhle velmi prostý sociální důvod tohohle, řekněme, pracovního vztahu nebo nové generace Slováků, která tady je. A další moment, který působí spíše na počátku té republiky, je, že Slováky v úvozovkách velmi silně do té společné republiky přivedli zahraniční Slováci. To je rozhodnutí exilu v Americe. Taky ve vtipu říkám studentům, kde jsou nejsilnější slovenské komunity v jednom městě v roce 1918. To není Kaša, Košice. To není Požoň, Prešpurg alias Bratislava. To je Pittsburgh, Chicago. To jsou zahraniční Slováci.
A zahraniční Slovák, emigrační Slovák, úspěšný Slovák má prostě zkušenost americké politiky. A zase to velmi zjednoduším. On si myslí, že ten nový stát bude jako USA, čili Praha bude Washington. A oni budou Texas, my budeme Maryland. Každý bude mít svoje centrum, svůj sněm a bude fungovat. A vlastně to bude taková volná federace. Jenomže ta realita doma byla úplně jiná. Tady nebylo dost Texasanů, kteří by vládli tomu Slovensku, když to přeženu. A nebyla úplně velká vůle sem ty Slováky taky do těch pozic pustit. A druhá věc byla ta vůle. Čili ty američtí Slováci vlastně logicky jsou potom zklamaní. Když se podíváš na tu slavnou Pittsburghskou deklaraci, která definuje, že teda v zahraničí se shodne Masaryk se slovenskými spolky, půjdeme spolu do společného státu. Ona už má v názvu Česko pomlčka Slovenska. To znamená, ta pomlčka, o kterou se potom válčí za Václava Havla, to není první pomlčková válka, kterou jsme zažili. My ji máme od začátku. Ten stát ji nemá v názvu. A zase je docela symbolické. Ona se mu do názvu dostane už na podzim 38, když si Slováci vydobí pod krizi Mnichova autonomii. To znamená, ten vztah je velmi komplikovaný. A zase to říkám zjednodušeně. Oni, čeští politici, se zabývali primárně tím dlouholetým, staletým česko-německým vztahem. Logicky. 3 miliony Němců je víc než 2 miliony Slováků, mimo jiné. No, a přece Češi a Slováci jsou jako jeden národ, tak se tím nebudeme zabývat. A tím, že ten náš fokus byl upřen na německou otázku, tak slovenská otázka vlastně neexistovala. A pak na konci 30. let se v podstatě velmi diví z velké části ta česká politika, co to ty Slováci dělají. A všechno to přiklání na Hlinku a na katolicismus a klerofašismus, to má samozřejmě tento charakter. Ale z velké části je to frustrace. No, je to frustrace z toho nevyrovnaného vztahu. A zase, jsme příliš moudří po 100 letech. Zpětně se na to kouká hezky. Velmi, velmi složitě. A jeden z mých učitelů na Slovensku, profesor Roman Holec, říká, celé Československo, to je hrozně avanturistický projekt. Když to vůbec nemuselo vyjít. Když se spojí dva národy, které spolu nemají nic společného. Po staletí. On to rád přirovnává takovou hezkou metaforu. Vy, když jdete do manželství, tak musíte slíbit, že znáte dobře zdravotní stav toho druhého a jste s ním obeznámeni. To by Češi nemohli se Slováky říct, že znají svůj zdravotní stav. Oni se vůbec neznali a vstupovali do společného státu. Čili už ty momenty, když si nastavíš v podstatě všechny ty věci dohromady na začátek, tak pak se nedivíš těm krizím. Pak se nedivíš, že jakmile přijdou nárazy zvenčí z velké části nebo vnitřní dynamika, tak nejsi překvapen. Ale velká část české společnosti překvapena byla. Oni žili svůj sen československého státu. Mnozí ho žijí dodnes. Ale vlastně ta realita byla mnohem složitější a založila problémy už od samotného počátku. Fašismus, protektorát, slovenský štát. To je v mnoha lidmi vnímáno jako ta strašná křivda, zrada. A najednou už v tomhle kontextu na to člověk kouká jinak. No, ona ta dýka dozad, o které mluvíme, že Slováci nám 14. března 39 vrazí dýku dozad a teď je to všecko jako špatně. Ono to je mnohem, mnohem složitější. Už tímto vývojem, kam se vlastně dobrala ta republika. Slováci si v té krizi vydobydou autonomii v roce 38, bezprostředně po Mnichovu. To je zase moc hezké číst třeba parlamentní debatu. V parlamentě se mluví furt, tady naproti se toho napovídá a vlastně ke každému zákonu se vede rozprava. A když se podíváš, jak dlouhá byla rozprava nad zákonem o autonomii Slováků v roce 38 na podzim, kolik lidí vystoupilo a jak? Zero. Nula. Nebyla diskuse. Vůbec. V té depresi toho, že ten stát se jako přišel do toho pohraničí, ještě se řešilo Slovensko a Maďaři, tak vlastně oni jenom schválili prostě, že bude malá slovenská vláda a slovenský sněm a dělejte si tam trošku, co chcete. A v té depresi nevystoupil jediný poslanec, aby se k tomu cokoliv řeklo. A do názvu republiky se dostává Česko pomlčka Slovensko. A zase Slováci byli v situaci 20 let života v jednom státě, z velké části nespokojeně, z velké části i spokojeně. A pak přijde mezinárodní situace. A to je další věc, kterou my v našich dějinách teda vnímáme minimálně. My jsme tak úžasně bohemocentričtí v mnoha ohledech, že my jsme teď 10milionový prostě národ uprostřed Evropy s nějakou historickou zkušeností. Z velké části jsme součástí velkých dějin a to, co nás ovlivňuje v moderních dějinách, v drtivé převaze přichází v rámci celkového kontextu. Představa, že si sami založíme komunismus bez Sovětského svazu a Rudé armády předtím je naivní. Představa, že vznikne Československo bez první světové války a krachu Rakousko-Uherska je úplně podobně naivní. A představa, že by se Slováci odtrhli o své vůli v březnu 39 je podobně naivní, abych tak zapointoval k tomuhle okamžiku. Pokud je Josef Tiso u Hitlera pod tlakem, buď na vás pustí Maďary,
a nebo vyhlásíte samostatnost a tím mi pomůžete s rozbitím Československa. A ty, co je politik Hlinkovy strany, která má tu autonomii už teď, tak v podstatě on se nemá moc rozhodovat a to hlasování v slovenském sněmu zas není tak slavnostní, jak bychom očekávali. Je to v podstatě velmi nervózní atmosféra, přijde maďarská armáda, jak se zachová Hitler, vyhlásíme samostatnost, ale jak bude dlouhá, týden nebo 10 let. Takže to není vůbec jednoduchá situace. A pak je slovenský štát a protektorát. A zase, my máme naprosto rozdílné zkušenosti z té války. Slovenský štát je stát, který pošle své židy Němcům do chřtán do vyhlazovacích procesů. Slovenský štát je nedemokratický, fašistický. Tyto věci by se neměly dávat úplně před závorku. Kdybych si dovolil před závorku dát, tak musím ještě říct jednu věc. Slováci jako národ si dokázali, že mohou mít vlastní stát a dokážou ho spravovat. Dokážou mít vlastní úřady, vlastní univerzity, vlastní systém, vlastní kulturu. Pravda, logisticky to je vlastně velmi komplikovaná organizace, která náhle vzniká. Vznikne a funguje. To je na tom jako překvapivé pro mnohé. To, že je to v kontextu právě druhé války, fašismu a opravdu těch válečných zločinů těch lidí, to nesmíme zapomínat. Ale ta vlastnost a vzpomínka na to, proto mohou mít někteří klerofašisté, bychom nazvali svoje vzpomínky na slovenský štát jako vlastní státnost a podobně. Ta může být pro někoho velmi, velmi silná. Ale tady se začnou vlastně tlouct ty identity. Protože 20 let se buduje československá identita. Pak je tady ta válečná slovenská identita. A třeba slovenské národní povstání ve 44. To je zlomový moment. Protože výrazná část slovenského národa povstane proti vlastnímu státu. Protože pro ně je to horší, to negativnější je ten fašistický charakter propojení s Hitlerem, propojení s Němci a s nacismem. Je pro ně v podstatě taková negace, že zboří i vlastní státnost. Tady je vidět, co hraje v daný moment roli. A pak mnozí klerofašističtí, opravdu jako hnědí historici slovenští, v exilu píší, jsme jediný národ, který povstal proti vlastnímu státu. Ale oni v těch klapkách nevidí, že ten národ především povstal proti fašismu. Jako proti jako nenávistné ideologii. To je velmi silné. A to, že to dostalo dostatek lidí, kteří to podporovali, to je v pořádku. Protože ta československá identita je silná, jenomže ona už není centralizační. Ti, kteří jsou ve Slovenské národní radě, tak ti chtějí do budoucna rovnoprávný vztah v tom státě. Oni chtějí, aby ten vztah byl opravdu rovný s rovným. Nechtějí se vrátit do toho centralizačního charakteru. Naprosto legitimní. Kromě některých úletů, jako přemýšlení slovenských komunistů, kteří budou navrhovat vytvoření další svazové republiky ze Slovenska v těle s Husákem a podobně. To byly spíš takové ideologické úlety. Ale to legitimní očekávání, teď jsme rovný s rovným, je velmi důležité. A druhá věc je, ono bylo podpořeno z velké části v té první fázi i českými komunisty. Protože pro Gottwalda je to velmi výhodné. Jemu se podaří v tom systému stran po druhé válce velmi prosazovat slovenskou národní svébytnost, takhle bychom to řekli, a vznikne vlastně systém, který trošku kulhá. Existuje Československá strana komunistická a Slovenská komunistická strana. To znamená, komunisté mají v tom státě dvě strany z těch 6 povolených. Což je velmi důležité. Pak to nevyjde ve volbách, Slováci odmítnou tu komunistickou volbu. 60-30 zvolí demokratickou stranu. A Gottwald okamžitě změní svůj názor. Mimo jiné velmi hezké sledovat v takových těch právních dějinách pražské povstání. Česká národní rada. Pražák, Smrkovský, další, boj s Němci. A je tady tedy subjekt Česká národní rada, která vznikne. Podobně jako Slovenská národní rada na Slovensku. Jenom je tu českou. Bezprostředně po konci války rozpustí. Protože Češi nepotřebují. Oni mají své centrální orgány. Čili my máme centrální vládu, centrální parlament a pak je tady Slovenská národní rada se sborem povedeníkou. On nevznikne ten systém, který je jednak jedné a postupně uřezávají té Slovenské národní radě pravomoci a centralizují to zpátky do té Prahy. S pádem komunismu to zcentralizovali úplně. Takže ani tady si Slováci nevydobydou po té druhé válce vlastně nějakou míru rovného zacházení. Nakolik už v těch letech po druhé válce funguje vliv Sovětského svazu? Protože oni velmi pragmaticky a velmi dobře už v rámci osvobozování Evropy si parcelovali a vytvářeli strategie, jak která část toho osvobozeného světa evropského jim bude mocensky patřit. V podstatě my už patříme Sovětskému svazu do značné míry, přinejmenším po odmítnutí Marshallova plánu.
To je takový symbolický nejpozději krok. Nejpozději, ale v realitě sice Rudá armáda opustí naše území, není tady tedy noha sovětského vojáka ani v době krizí, což není třeba záležitost těch okolních zemí, kde jsou, ale komunistická politika, velký vliv komunistického centra z Moskvy a hlavně ve chvíli, kdy Beneš podepíše smlouvu se Sovětským svazem, separátní, v roce 1943, tak jsou tam i odstavce, které mluví o tom, že žádný ze spojenců nebude činit kroky, který by ten druhý mohl vnímat, že jdou proti jeho zájmům. To je tak krásná diplomatická gumová teze, že ji Stalin použije právě u Marshallova plánu. Řekne, ekonomická pomoc Západu jsou jenom politická zadní vrátka proti zájmům Sovětského svazu. Pokud to přijmete, nejste v podstatě naši přátelé a porušujete dokonce smlouvu. A to je emblematický příklad. Československá vláda rozhodne, že na to vyjednávání do Paříže se pojede. No. Nejprve. Po jednání v Moskvě to odmítnou, znova sedí vláda a řekne, do Paříže se nepojede. Ale neřeší se, proč tam nejet. Řeší se, proč jsme udělali takovou chybu, že jsme tam jet chtěli. Už ta atmosféra je v podstatě jednoznačně taková, že ten vliv je stoprocentní. V únorových dnech přijíždí prostě emisaři z Moskvy, aby prostě pohlídali revoluci takzvaně. To je už právě ta úvaha, jasně, Gottwald byl jako brilantní praktik politiky a brilantní praktik moci, ale na druhou stranu on měl naprosto špičkové řízení a špičkové rady, které přicházely z Moskvy. Takhle bych to nenazval, protože Gottwald je naopak docela z Moskvy kritizován pro svůj postup během února, že to nevyostřil. A že to tedy udělal, málo radikální. No, že to udělal téměř buržoazně, že použil vlastně jako politický systém parlamentní demokracie a neposlal lidi do ulic flintama, který by stříleli, že ty milice je měly jenom připravené. Takže je kritizován, že je málo revoluční. Naopak, jde opravdu hodně svojí cestou a zúročí třeba něco, co výrazná část komunistů v zemích okolo neměla. Gottwald a spol. Mají parlamentní zkušenost první republiky. Kdy komunisté, to nezapomínejme, to nespadlo z nebe. Komunisté jsou jedna z nejsilnějších stran první republiky především od 30. let. Ano. Takže ta zkušenost pracovat v tom parlamentě, ať už Kopeckého, Slánského a dalších, tady prostě byla. To nemůžeme popřít. Čili oni jenom využili systém, který vlastně velmi dobře znali. Samozřejmě s tím, že oni použijí něco, co v těch únorových dnech, ale i předtím, co ta demokratická opozice neuměla. Oni přenášejí politiku na ulici. Když je problém, tak svolají obrovskou demonstraci. Když je problém se zákonem, nechají napsat petice své závodní rady, vytvářejí paralelní struktury, rolnické komise, bezpečnostní komise a tak dál. Je to politika, která je úplně jiná než předtím. Ano, a vlastně nesmírně efektivní v tom pocitu podílu obyčejného člověka na chodu země. My se sejdeme, uděláme tábor lidu, dohodneme se a vidíme odezvu. Je to mobilizační. Je to nesmírně mobilizační, hlavně je to mobilizační ve velkých centrech. Protože pak, zase úplně jednoduchým příkladem, když se vyjednává o křeslech ve vládě, tak si Gottwald řekne o ty správná, o ta správná, abych byl česky, řekne si o ministerstvo vnitra, což bychom řekli, komunisté to určitě udělají, to je jasné. On si řekne o ministerstvo zemědělství. Proč? No protože bude rozdělovat půdu těch 3 milionů Němců. Ano. A dokáže to tak, že všichni si myslí, že to rozdává ministr Ďuriš a ne československá vláda. Kdo je napsaný na tom papíru, který někomu něco rozdává, tak ten dělá vítěz. Slávu. A je jedno v jaké době a já v jakém to říkám režimu. Studentům tady je, a zase mě jí budou kamenovat, ale manipulačně politicky to funguje. Ukážu dekret o rozdělování půdy z roku 1946 podepsaný Julius Ďuriš. A napadlo tě to samý, co mě? A vedle kuponová knížka s Václavem Klausem. Jsem si říkal, v každé kuponové knížce je předtištěný ten podpis. A probůh, vůbec nespojuje ideologie. Ale tady jde čistě o praxi politiky. Způsob, jak to funguje. Tak to je druhé ministerstvo, které mají. Mají Ludvíka Svobodu jako kryptokomunistu v čele armády, takže armáda nezasáhne proti komunistickému postupu jakýmkoliv Navíc způsobem. Navíc s jeho zkušenostmi při pochodu s armádou z Muzuluku do Prahy velmi oddaného Rusku. Ale hlavně, vedle toho zemědělství a vnitra, oni mají ministerstvo informací. A tam je prst... Jako Leninova teze o tom, že film je část revoluce, prostě ve chvíli, kdy ministerstvo informací z velké části Kopeckému se podaří obsadit rozhlas svými lidmi, což je jediné mass médium, které máme. Tím pádem se tam hrnou věci, které mají. On dokáže zastavovat papír tiskáren, který má jít na demokratické noviny a tak dál a tak dál. Takže když máš tohle portfolio, s kterým dokážeš pracovat, tak v podstatě je to půl úspěchu. To je úplně úžasné si v tomhle ukazovat paralely k dnešku. Kdo má prst na chodu tiskáren, které tisknou noviny, ten si určuje ledacos. Informace, bezpečnost, peníze samozřejmě. Ano. A abych šel všemi směry, když už má kamenovat, ať můžou kamenovat všichni, to, co nesmírně frustrovalo lidi, co chodili manifestovat pro milion chvilek,
Nás se tady sejde taková kvanta, ale nic se neděje. Tak čistě procesně to komunisti měli zmáknuté výrazně lépe, protože něco se dělo. No protože to bylo v něčem nové. Byl to velký tlak. Tady bych zdůraznil ještě jednu věc u těch demonstrací. Ono to působí velmi silně i na prezidenta Beneše, který má rozhodovat v nějakých momentech a všichni se k němu upínají zase jako k té osobnosti, která to vyřeší. Ale komunistům se podaří jedna zásadní věc z hlediska atmosféry, kterou vnímají ti demokraté. Beneš se hrozně bojí občanské války. On se bojí, že to dopadne jako v tom Polsku, kde prostě funguje armia krajová, rudí, bílí, zkušenosti z okolí, ale vlastně nechce stát u toho, aby ti lidé šli proti sobě, čili vlastně nakonec ustoupí té tvrdší moci, což je Gottwald, která k němu přijde. Lze se dohadovat, nebo jsou proto nějaké doklady, že Beneš věděl o tom, že Sověti tlačí na Gottwalda, aby byl tvrdší? Myslím, že tohle konkrétně ne. On se spíš obával, čeho všeho je Gottwald schopen, protože Beneš strávil nějaký čas v Moskvě během války, věděl realisticky prostě o procesech konce 30. let, kdy se prostě likvidovala elita sovětské armády a tak dále. Takže jistá obava těch lidí, samozřejmě kolem Beneše a jiných komunisté, jsou v parlamentě, tak jsou vlastně na úzdě, ale věděli, že jako Moskva funguje mnohem tvrdším způsobem a bezskrupulózně. Ale myslím, že Beneš v tomhle zklamává, to se tvrdá teze, jako diplomat, protože neodhadl Stalina ve smyslu, že si myslí, že jedná se standardním politikem. A to nebyl standardní politik. To jednoznačně ne. Když v roce 1943 slíbí hory i s horákama ve smyslu, všechno bude vaše, hranice budou zpátky a 45. řekne, lid podkarpatské Rusy se rozhodl, že je za karpatskou Ukrajinou a je to naše. A nijak se o tom nediskutoval. A nic se nestalo, parlament to později schválí, ten československý. Což mimo jiné zase i v tom Československu je role parlamentu, kdy parlament se vlastně nesejde v 38., aby odsouhlasil Mnichov, čili vlastně jde o neústavní změnu odstoupení hranic. A naopak, když 45. si nechá Stalin pod Karpatskou Rus, tak to parlament později odhlasuje, že je to v pořádku. Uh-huh. To je vlastně to, jak ho používáme jako instrument, nebo naopak ho nepoužijeme, když prostě rozhodneme exekutivně. Takže to Československo se po té válce vlastně jednoznačně už nachází pod tím vlivem Sovětského svazu a jakmile nastoupí prostě komunisté k moci v 48., už je to jednoznačně sféra vlivu, přichází prostě vlna perzekucí. A zase, kdybychom hledali pod diktaturou ten vztah třeba československý, tak ho najdeme vlastně minimálně, protože komunismus funguje jednak internacionálně a jednak naprosto odmítá ty nacionalizační aspekty. Dokonce, když chtějí zavřít Husáka a spol, tak z nich udělají buržoazní nacionalisty. Ten pojem je vlastně u toho soudu použit na Novomeského, Husáka a další, který vlastně jdou k soudu. Takže ta 50. léta jsou výrazným způsobem centralizační. Mě ještě právě k těm 50. rokům napadlo, že vlastně je nesmírně zajímavé, když si člověk dosleduje, že třeba proces s Miladou Horákovou a spol je řízen a připravován z Moskvy nebo ze Sovětského svazu a ze Sovětského svazu zaznívá nespokojenost, že je tam málo Židů. Že vlastně i tento postup by měl být tvrdší a byť je to odstrašující doba, odstrašující situace, tak vlastně i v ní paradoxně to u nás není tak krvavé a tak tvrdé, jak bylo požadováno od těch šéfů, kteří si na to z Moskvy přes své poradce natahovali ruce. Ono by se to zdálo, Sovětský svaz by možná byl rád tvrdší úplně všude, kam dosáhne. Na druhou stranu, když se podíváme na naše procesy a naše rozsudky smrti, třeba uvnitř komunistické strany, tak jsme zdaleka nejtvrdší v té střední Evropě. Uh-huh. Papežtější než papež v daný moment. Pokud postaví v Slánského procesu 14 lidí před soud a 11 popraví, tak je to vlastně jeden z největších procesů vůbec v rámci střední Evropy. V Bulharsku popraví Kostova, v Maďarsku Rajka, ale 11 soudruhů je prostě neuvěřitelné. To znamená, v tomhle jsme naopak možná jako jeden moment tvrdší, pokud jde o to samotné vyřizování si účtu uvnitř té komunistické strany. Přitom šlo o chimérické viny. Tam jde o hledání viníků, které vlastně neexistují. Je to jakési zostřování třídního boje, atmosféra strachu. A nakonec na tom popravišti skončí část těch, kteří plánovali ty procesy pro někoho jiného. To je prostě, to jsou kola takzvané revoluce, která v té době vlastně funguje a požere vlastní děti. A vlastně z hlediska toho společného vztahu Čechů a Slováků vůbec v tom státě po odsunu Němců, nepovedeném odsunu Maďarů, ty měly být též odsunuti, nakonec k tomu nedojde, udělá se částečná výměna obyvatel, což je docela zajímavé, protože doteď
tom kontextu Slováci vlastně žijí s maďarskou menšinou a musí se vyrovnávat s touhle záležitostí i politicky, i národnostně, i jinak. Ostatně i v rámci politiky Viktora Orbána a Velkého Maďarska a všech těchto reliktů, které se vlastně vracejí, zatímco my jsme tak hezky hegemoní po tom vysídlení Němců, kdy vlastně my nemáme vlastně nějakou zkušenost s něčím jako jiným v úvozovkách, nějakou jinakostí, která by tady byla. Takže i ty zkušenosti obou národů jsou vlastně jiné po tom 45. roce z hlediska národnostní politiky. A až v 60. letech se znovu zvedá, Husáka propustí z vězení, začíná se diskutovat o tom, jestli to je rovný vztah Čechů a Slováků. Ale teprve s tou liberalizací ve společnosti. A jak už jsme řekli, teprve v roce 68 se z toho stane federace. Bytí Husák v 70. letech se centralizuje, ale papírově federace od 1. ledna 1969. Mm-hmm. Já právě jsem se chtěl zeptat, nakolik právě Husák hraje, prezident Husák někdejší, nakolik on hraje roli právě v tom, aby ti Slováci si řekli, to je ten náš prezident a ten nám dává ta naše práva. Zcela zásadní. On to dokáže jak svojí aktivitou, tak potom symbolem naprosto personifikovat. On v podstatě je člověk, kterému Slováci v těch 60. letech věří, že dokáže prosadit ten federalizační koncept. On s ním velmi tvrdě v podstatě do něj jde, snaží se ho prosazovat. Je to nakonec i jeho úspěch v tom říjnu 68 a poté od toho ledna 69, aby Slováci se stali jako rovní s rovným, když to řeknu jako zjednodušeně v tom státě. Ale ta federace samozřejmě v první moment vypadá velmi jako idealisticky. Na Bratislavském hradě se jmenuje první vláda, cinkají skleničky šampaňského, ale jakmile se Husák dostane k reálné moci, ať už v dubnu 69 jako první tajemník, později generální, anebo prezident, tak začne postupně centralizovat ten stát. Ale samozřejmě to, co se děje po 68. roce, po okupaci vojsky Varšavské smlouvy, to má samozřejmě ten stát mnohem víc dopadů a vlivů. Neměli bychom je pominout. Určitě. Okupace 68 je vlastně krach jakéhosi idealismu, který tady byl, že máme šanci na nějakou vlastní cestu k socialismu. Mimo jiné Pražské jaro je jedním z fatálních momentů nebo zlomů pro velkou část západní levicové inteligence. Jo, oni v ten moment teprve jako definitivně odepíší Sovětský svaz, že jedná jako velmoc. Imperiální, nikoliv jako nějaký levicový bratr, který se snaží o lepší svět. To je prostě jasné. A pak je tady prostě ta věc té reality toho Československa po tom roce 68-69, kdy ten stát spadne vlastně do diktatury jedné strany zpátky. A zase, byli jsme v jeden moment u elit, byli jsme v jeden moment u toho, kdo reprezentuje ten stát. Zase je tady vlna emigrace. Tentokrát velmi silná z hlediska, řekněme, sociálně-ekonomických důvodů. V tomhle státě žít nebudu, protože se neuplatním. Tu pryč. Výrazná část lidí prostě jde pryč, nastává ta, historik Křen to nazval takovou tou šedí těch nejméně 10-15 let v rámci normalizace, kdy vlastně se jakoby nic neděje, kdy je to jakoby nehybné. Já osobně, a to je můj jako subjektivní pocit, proto se na to ptám odborníka, vědce, historika, můj pocit je, že vlastně doba naší země po 68. je vlastně mnohem víc devastující než doba okupace za Německa a za druhé světové války. Tehdy přichází jasně definovaný nepřítel, cizinec, který nás obsadí a vnutí nám svůj systém. A my teda můžeme hrát tu hru, my jsme se nedali, nebo jsme museli, nešlo nic jiného a měli jsme hrdiné partizány, kteří proti tomu bojovali. A najednou po 68. přichází zmatek, maglajs. Tak přišli Rusové, jasně, přišla vojska Varšavské smlouvy, okupují naši zemi, ale vládneme si my Češi, nebo Čechoslováci. A teď teda kdo proti komu, kdo má pravdu, kdo nemá pravdu, jak se v tom vyznat? A tenhle zmatek mám pocit, že přetrvává do dneška. On už je možná od těch 50. let taky věší Čechy, Češi. To prostě není jenom 60. léta. Ta šeť, nebo maglajs, nebo jak to nazýváš, té normalizace, ta je vlastně reálná v tom, že ten vnější nepřítel je někde v Moskvě možná pro část lidí nebo v těch kasárnách okupačních vojsk, ale vlastně není moc přítomen explicitně v tom veřejném prostoru. Taky se tomu přestane říkat okupace, říká se tomu bratrská pomoc. Změna slovníku, floskule prostě. A opravdu jako reforma jako jiná slova znamenají něco jiného. Je to double think, je to prostě rázem si říká něco jiného doma, něco jiného na veřejnosti. Slova postrádají svůj smysl. Najednou vzniká taková opravdu orwellovská
jako šeť nebo jako zvláštní takový systém, kdy oslavy 1. máje ještě v 50. letech můžu věřit Kunderovi s Kohoutem, že mávají mávátky, ale nebudu věřit lidem, co mávají v 78., že prožívají jako socialismus, jako ale je to zároveň taková ta šeť, která v první fázi vsadí na sociální jistotu a konzum. Uhum. To je další moment, který velmi jako nastaví tu společnost do budoucna. Protože tehdejší vláda řekne, my jsme ale schopni zajistit vám určité sociální a ekonomické standardy a politika patří nám, respektive politiku nepotřebujete, když se vám bude dobře žít, nepotřebujete participovat. Po jistou dobu funguje, oni zlepšují životní úroveň přece. To možná funguje dodnes. V politických slibech. No, v politických slibech, ano, ale v té praxi, že si myslím, že po těch, v těch prvních letech 70. let se daří tu investice, životní úroveň stavba, zvedat. Novomanželské půjčky, baby boom. Že ten stát opravdu začne jako padat na kokos až později, kdy najednou už se ty sliby nedaří naplňovat a lidi i z hlediska existenčního si začnou stoupat na zadních a říkat si tak moment, nechal jsem ze sebe dělat hlupáka a používal jsem ten divný jazyk a chodil jsem na ty divný schůze proto, že jsme se měli celkem dobře. Ale už to nefunguje. Teď už se máme hůř. Se spojily prostě dvě věci. Představa, že lidé budou frustrovaní pouze z politického důvodu, když se nepřipojí ekonomický a sociální aspekt, může být možná naivní, že z velké části ta nespokojenost, a navíc zase fungují média, čím víc začneš nahlížet na západ, protože ty hranice nejdou zavřít před německou televizí, rakouskou televizí a tak dál a tak dál. V 88. přestaneš rušit svobodnou Evropu, protože už na to nemáš jako stát z ekonomických důvodů. No tak čím víc nahlížíš na ty plný pulty, nepřemýšlíš o těch dalších věcech, tak si říkáš, proč se tak nemáme taky. Takže na jedné straně je tady velký zvyk těch sociálních jistot a na druhé straně je vidět, že prostě se to vzdaluje nějakému blahobytu a to je velký moment pro ty lidi nějakým způsobem nesouhlasit s tím státem, nesouhlasit s tím režimem. Ale vůbec bych nepodceňoval, jakým způsobem ta generace, která má děti v 70. letech, vnímá tu dobu jako něco pozitivního. Uhum. Jako to, že jim stát něco dal, měli stabilitu. To slovo je úplně kouzelné. To je, když má hrabal v andělských očích to penzička, jak to jenom tak musíte zašublat. Tak ta stabilita. Uhum. To je to slovo, které prostě funguje od teď až do minulosti a naopak. To jsou ta 70. léta. Jsou na to sociologické a psychologické výzkumy, lidi nejvíc děsí nejistota. Lidi lépe snesou, že se mají hůř, když ví, že už to horší nebude, než když se budou mít objektivně všemi ukazateli líp, ale budou tlačeni nejistotou. A v kombinaci liberálního kapitalismu a demokracie v podstatě lidem dáváš denně na stůl nejistotu, zatímco takzvaný státní socialismus je postaven z podstaty na předem predikovatelných jistotách. Ať už cenzury a toho, že musíš mlčet, tak toho, že v podstatě máš sociální dávky a novomanželskou půjčku. Je to vlastně spojeno v jednom a nás to může iritovat, nebo mě osobně to irituje v té jako nesvobodě, která je hrozivá pro jakýkoliv prostě vnímání světa. Na druhé straně pro významnou část společnosti může převažovat to, že ta stabilita je víc než pojem svobody. To je prostě relevantní otázka, kterou můžeme dát. To je nekonečná diskuse, protože tam se pak potkávají všichni pravicoví zastánci příležitostí pro ty schopnější a pro ty lepší a levicové teorie ne, není to spravedlivé. Musíme najít tu hranici té solidarity, která by měla být. Odkud kam, kdy by to mělo být? Zároveň my jsme možná, zase teď jsme v normalizaci, postupujeme do 80. let, jakmile máme tuhle historickou zkušenost, která byla do značné míry, neříkám vychýlená, ne vlastně všechno, ale jistým způsobem prostě ovlivnilo to naše uvažování. Říct socialismus bylo v 90. letech sprosté, protože vlastně to byly, a vy chcete zpátky komunismus. Uhum. Teď se to naopak zase může posouvat do toho, teď je tady zase moc nejistoty. Uhum. Budeme hledat něco dalšího. Tady ty dějiny nás vlastně ovlivnily, že my nejsme schopni takhle poodstoupit a říkat, jaký ten náš systém, který žijeme, má tedy být. Protože jakmile řekneš slovo, solidarita, protože přece není dobré, aby lidi, jeden člověk měl miliardové zisky. A je to komunista, on na ně má, když mu to systém umožní. A nebo řekneš, já si můžu vydělat, kolik chci a je to moje schopnost. A dostaneš nálepku asociála, který v podstatě... Bezohledný ty je ze života ostatní. Okamžitě dostaneš v podstatě nálepkování, protože jsou to jakési krajní pózy a každý je nějak nastaven. A díky historické zkušenosti toho státního socialismu předtím totalitního komunismu, vlastně jsme trošku obezřetní vůči všemu, co zavání jako levicovostí. Mm-hmm. Tak to prostě je. Na druhé straně aktuální volební výsledky ukazují, že ten, kdo zaloví ve vodách
postarám se o vás s jistou mírou populismu, tak bude na svých 30%. To je prostě realita, na to nemusím být jako sofistikovaný politolog. To prostě momentálně v té společnosti takhle funguje. A tam podle mě máš pravdu, že velký přenos těch věcí deznormalizace. Je to jako vlastně za mě nepřímé, ale velmi viditelné ovlivnění generace prostě lidí, mých rodičů, lidí, kteří žili 70. a 80. léta. Mě bylo kolem 15 v roce 89, tak už mám taky nějakou zkušenost, kterou do mě dostala ta 80. léta. Takže žijeme vlastně generačně jakousi vzpomínku na tohle a ovlivňuje to naše myšlení. To v té historii taky funguje. Československo máme vlastně v hlavách jistým způsobem a to jsme se ještě nedostali vůbec k rozpadu státu. No právě jsem si říkal, takže pojďme konec 80. let a rok 92-93 vznik samotného rozděleného českého státu a slovenského státu. Říkám to takovou dlouhou větou, rozvitou. Češi nechápali, co ti Slováci chtějí. A Slováci nechápali, jak to ty Češi nemůžou chápat. Protože v daný moment v podstatě slovenská společnost, když padne komunismus a je demokracie, pro ní bylo první otázkou, jaké máme práva jako národ v tom státě. To byla prostě velmi důležitá otázka pro slovenskou společnost. A s tím, co už víme napříč dějinami, naprosto legitimní, tak. Naprosto na místě. A pro českou společnost už 100 let nebyla národnostní otázka téma. Protože my přece máme 100 let vlastní stát a tak to není téma, vy jste nacionalisti. Jo, co řešíte? Oni řešili svoje místo na mapě světa, byť symbolické, a v podstatě to, my jsme národ a máme v podstatě nějakou sebedefinici. Češi to neřešili, Československo bylo pro ně ten český stát. A v konečném důsledku říkali, my vás vlastně nechápeme, co chcete. To se nemohlo potkat v daný moment. A nebyla tady ani vůle a pochopení české strany. My jsme byli pragmatici směrující do vod kapitalismu. Ani slovenské strany, kde samozřejmě na prvním místě bylo vyřešme si vztah Čechů a Slováku a pak se bavme o budoucnosti. Byly to mimoběžné diskuze, byly to mimoběžné věci. Když člověk sleduje velmi podrobně ta vyjednávání po roce 92, po těch volbách, po volbách 92, kdybych to zase zjednodušil, ono to nakonec kolabuje skoro na jediné věci. Na tom, že Slovensko a slovenská reprezentace chtějí mezinárodní suverenitu v těch jednáních. Česká strana byla schopna opustit i některé své pragmatické teze. To jsou několik kol jednání. Zatímco slovenská taky. Ale jakmile se metaforou Jana Černogurského chtěli tu hvězdičku na mapě Evropy, tak prostě se odešlo od stolu, pánové, jestli chcete mezinárodní suverenitu, tak žádný dvojdomek, žádná pseudo-kvazi federace, to musí být samostatné státy. Proto se to velmi rychle předsvaklo. Tam nastupuje vlastně ten čirý Klausův pragmatismus a v tom jeho obrovská síla, že on prostě pochopil, Mečiar je partner, toto je téma, které na Slovensku jednoznačně rezonuje a já si ho v Čechách budu schopen prosadit. Je to tak? A šel vstříc tím pádem. Je to směrem k té jako politice, to je třeba jeden z momentů, a zase mě část určitě bude kamenovat, kdy politicky naprosto skolabuje Václav Havel. On v podstatě ani nemůže být tím svorníkem, lidi to po něm chtějí, ale on není zvolen za prezidenta díky federalizačnímu principu, protože část sněmovny národů slovenská mu nedá většinu. Tam to fungovalo složitě, museli jste mít několik různých většin a on nezískal jenom v téhle jediné části většinu a není prezidentem. Odstoupí, směruje to k rozdělení, zmizí, aby poté se stal českým prezidentem, ale nesehraje nějakou aktivizační roli. Protože on taky Slovensku teda nerozumí. To je další moment. Tam on toliko zalituje, že se to stalo. Byť opět věřím, že a to zažije, je samo o sobě dokonce velké téma. Zažije v Bratislavě jako atak při jedné z demonstrací jako v mezidobí, čili je to i negativní třeba vůči němu. Ale on ani nemůže z podstaty toho, jak ten problém vypadá, sehrát nějaký spojovník, který by to jako dal dohromady. Čili to rozdělení je vlastně strašně rychlé. Pro mnohé překvapivé. Ale my nemáme spory o hranice, my nemáme spory z velké části o nic, co by nás jako drželo na nožích, jako třeba na Balkáně, nábožensky nebo jinak. Je to nesrovnatelné ty situace. Právě stává se často v historii, že jsou schopni se státy takhle v klidu rozejít. Nestává, ale zas bych na to nepřičítal jako moc velký foukání, jak je to skvělý. Ne, to je škoda, já jsem doufal. Protože to mělo všechny předpoklady, tam v podstatě dějiny nenastavily žádný bludný kořen, o který bychom se mohli jako být.
Když prostě máš dobrý předpoklady, tak to potom zvládneš, když máš být jenom průměrnou politickou reprezentaci, zatímco když máš za sebou těžký dějiny, náboženský boje, národnostní, dědeček ti zabil pradědečka, tak velmi těžko budeš rozdělovat stát. Ty jsi to nemilosrdně přímo čeře pojmenovat, s tím nelze polemizovat. Ano, je to ano, prostě ano, je to tak, v něčem je to tak. Takhle. A zase, část Slováků samozřejmě nebyla spokojena, byli tady lidi, co chtěli referendum, ale tam je moc hezky vidět, že třeba vznikne iniciativa za samostatné Slovensko, kde je významná část slovenských politiků. A pak je iniciativa slovenská za společné Československo, kde jsou lidé jako Jakubisko, Vašáriová, Lasica, Satinský, jakási elita spjatá s Československem, intelektuální. No ale ti politici to převálcují v konečném důsledku. A ten vztah, když se bavíme o začátku Československa, jako o tom českém státě, který se jmenoval Československo, když jsme tak hezky začali, a máme konec Československa v roce 92, tak já to říkám, a taky neberte mě za slovo úplně takovou metaforou, že podívejte se na záznamy ze slovenských a českých náměstí. 1. ledna 1993. Slováci slaví samostatné Slovensko, Češi slaví Silvestra. Pravda je, já jsem 1. ledna, nebo na Silvestra 92-93 jsem byl na Slovensku v Banské Bystrici a vlastně krásnější Silvestr jsem asi nezažil. Šli jsme na náměstí s tím, že jsme si říkali, asi nás zbijou, ale chceme to zažít, když se Slováci osamostatňují. A naopak, oni nás tam všichni objímali, říkali, teď teprve jsme bratři. Teď jsme bratři, pojď to se mnou zapít. A bylo to nádherné, a krásné. Ty vztahy jsou vlastně po 30 letech jako skvělé, vlastně máme jako výborné vztahy, dokonce se trošičku i známe už. Je to není tak jako strašné jako předtím, protože si myslím, že mimo jiné ani po těch 70 let společného státu jsme se moc neznali. Tady byla otázka federálních Slováků v Praze a Češi vnímali Slovensko jako turistickou destinaci. Tady ta jako vzájemná znalost toho, co to vlastně obnáší, třeba jenom rozdílnost v religiozitě, vnímání Boha na Slovensku, vnímání Boha nebo nevnímání Boha v Čechách, to jsou velmi jako rozdílné momenty, které samozřejmě v těch dějinách musely být mimo běžné, ale teď to vlastně funguje velmi dobře, byť jsou to dva rozdělené státy, ale ta česká státnost je vlastně v naší identitním vnímání, vlastně v našem identitním vnímání spojena s Československem. A není lepší příklad než rok 2018, kdy za miliony milionů se dějí státní oslavy československého státu. 100 let Československa. Československo 100 let rozhodně nemělo. A kdybychom spočítali, jako kolik to mělo vlastně let dní se všemi protektoráty, rozdělením státu a tak dále. My jsme opravdu pompézně celý rok slavili něco, co neexistuje. Což ale na druhou stranu mně přijde krásné, že jsme pompézně slavili to, že 100 let jsme schopni fungovat Češi a Slováci spolu, a že naše současnost je vlastně opravdu, ono to je patetické, bratrská. A my jsme slavili to, že jsme spolu? My jsme si připomínali naši moderní českou státnost, jak jsme dobrý, že jsme tady 100 let. Ano, já si myslím, že to bylo takové, že jsme se vlastně učili, jaké to vůbec je připomenout si v současné době mít rád svůj vlastní stát, protože to je dovednost, na kterou jsme mnohdy zapomněli. To je další moment, kdy třeba jeden z mých učitelů, profesor Robert Kvaček, když nás učil v 90. letech po rozdělení republiky, tak měl takovou tezi, staromileckou by se řeklo, ale jako podle mě velmi přesnou, že Česká republika nemá identitu. Že my jsme si nenašli správné vzorníky toho, nemáme vlastní mýty, když to přeženu, ty novodobé a jiné, že naše identita je československá. Uhum. A že vlastně Slováci budují 25 let nějak svoji identitu, toho státu. Bolestivě, přes Mečiara a jinak. Ale česká identita je vlastně vyprázdněný pragmatismus. To je Československo dramatické. Jsme si tak hezky připomněli, že to jsme teda my s tím Masarykem a jak je to moc hezký, ale je to obrovská otázka, jakou my máme identitu. Jestli naše identita byli ti hoši, co šli bojovat do Anglie v roce 39-40 a padli a parašutisté a Jan Palach a tak dále. Je naše identita to, že kdyby se cokoliv mezinárodně stalo, tak máme mobilizaci armády a demonstrace před Rudolfínem, jako v roce 1938. Já kladu jenom otázky, teď už neodpovídám. To je dobrý konec dnešního povídání. Děkuji a těším se na příští díl. Buď zdrav. Díky. Buď zdrav.